Se nalodil na loď. Pouštíme Evropu a vyrážíme na černý kontinent. Je to noční jízda. Ráno kolem 6. hodiny by se měli být v Africe. Naprosto úžasný je, že na lodi není nikdo. Paluby prázdný. A je to konečně. Po 3000 kilometrech jsme dorazili do pouště. Nadšení bylo veliké. Znáte to? Chcete se někam podívat? Plánujete to? Těšíte se? A najednou? Najednou jste tam. Plány se zhmotnily. Po pár kilometrech jízdy pouští jsme dorazili k první zajímavosti. Pevnost Fuerte Ogla Cedra. Pevnost vlastně nebyla až tak zajímavá. Prostě to byly ruiny. A byla to naše první zastávka, první oběd v poušti. Tak tady jsme na pevnosti pěkně. Rozhodli jsme se tady dát oběd. No a panorámata. Nádhera. Pro mě dosud něco nepoznaného. Po obědě, po opuštění zbytků pevnosti, nás čekalo další desítky kilometrů pouštní, vyprahlou krajinou. Však sami vidíte, nekonečně rozlehlá, vyprahlá krajina. Tady je krásně vidět, že příprava ve frontě pořízení cyklonových předfiltrů konečně začala dávat smysl. V těchto místech to vysloveně svádělo k tomu, na to pořádně šlápnout a letět krajinou. No a takhle koukejte, takhle to bude dalších 100 kilometrů. Tady vám ukážu, když jedete pouští, tak ona ta poušť vypadá jako neobydlená. Nikde nic, ale ono to překvapí. Uprostřed pouště nádoba s vodou pro dobytek. Po kousek dál studna, poháněná na elektriku solárníma panelama. No a kousíček od studny bylo stádo pasoucíce na těch malých kouskách zeleně, co tu roste. Teď máme plán a pojedeme přesně tamhle. Jak je na Fata Morgana? Přesně, jak je Fata Morgana, tak mezi ní tam je.
Jak je to tady nekonečně rozlehlé a rovné, tak to svádí pořádně frčet. Jenomže je potřeba si dávat pozor a netrefit žádný velký kámen. Občas tu a tam se objeví pískový plán, ale písek není hluboký. Zapadnutí nehrozí. Taková místa mají teprve přijít. A takhle se to dělá, když není dron. Teď jsme dorazili k hlavnímu nádraží u města Tendrára. Nádraží už není úplně v nejlepším stavu. Ono má vlastně docela pohnutou historii, kdysi dávno za francouzské nadvlády. Tady vlastně poblíž byl pracovní tábor, kam vozili politicky nevhodné osoby a děli se tady moc nehezký věci. Takže tyhle zdi asi pamatujou i dost nepěknosti. A ještě taková zajímavost. Koleje vypadají, že vlaky nejezdějí. Čas od času, jednou za pár let, se jako udělá brigáda a normálně ten vlak tady jezdí. To najdete i na internetu fotky lidí, který vykopávají koleje z písku, aby to mohlo jet. Pro evropský oči je zajímavý, že tady jsou pražce vyrobený ze železa, nebo to aspoň tak vypadá. Je to tenhle ten typ, co je na obrázku. Vyrobil to pan Wendel. H. Wendel. Už podle nalezených datopočtů je zjevné, že železnice byla postavena společností CMO, což je Chemnin Defer du Maroc Oriental, mezi lety 1927 až 1934 za dob francouzské nadvlády. Vedla na trase Fès, Oujda a Buarfa s cílem vozit uhlí z Buarfy. Tato stanice vznikla pro obsluhu pracovního tábora z dob vichynistické Francie. Její stopy jsou tady vidět úplně všude. Od stanice jsme pokračovali dál pouští směrem na jih. Tak jsme se konečně ubytovali, tady uprostřed pouště. Jak vidíte, kolem mě nic není. Sluníčko tamhle vzadu za náma zapadá. Zkoušeli jsme sociální sítě na mobilních telefonech. Bohužel není mobilní signál. Ale co funguje? Je tamhle satelitní telefon, co drží Vlasta v ruce. Takže a to se ruká, vole. Jsme opravdu uprostřed ničeho a je to nádhera. Tuhle noc jsem prožil svoje osobní peklo, pouštní peklo. Zhruba v 1 hodinu v noci mě probudila brutální bolest břicha. Myslel jsem, že mi je špatně z jídla. To se ukázalo, že mi není, protože prostě jsem na záchod chtěl jít a nešlo to. No a jak jsem se trápil a trápil, tak jsem pak začal zvracet. Zvracel jsem tam několik hodin v okolí aut. A myslel jsem si a bál jsem se, že bude špatně i všem ostatním, protože jsem večer uvařil burgery. Všichni byli spokojení, najedení a já jsem tam zvracel a zvracel.
Po probdělé noci jsem si vzpomněl na kamaráda Petra, který měl nedávno žlučníkový záchvat. Všechny symptomy, co mi popisoval, tak přesně seděly i na mě. No a řešení? Řešení je okamžitě přestat pít a jíst a okamžitě vyhledat lékařskou pomoc. Jenomže my jsme byli uprostřed pouště, 200 kilometrů od nejbližší nemocnice. Takže jsem v 5 ráno všechny probudil a vyrazili jsme pouští 30 kilometrů po písku k nejbližšímu asfaltu a odtamtud 170 kilometrů severním směrem až do města Oudža. V nemocnici už to bylo lepší, tam mi nitrožilně dali léky proti bolesti, udělali hromadu vyšetření a nakonec jsem v nemocnici strávil týden. Vyzkoušel jsem si i takové pěkné věci jako epidurální anestézie a zákrok na chirurgickém sále. Přesně ty věci, které v Africe zkoušet nechcete. No a jako památka na moje útrapy mi zbyl tenhle ten ledvinový kámen. Ač nemohoucí, ležící v nemocnici, jsem zbytku posádky předal plány. Nemělo smysl, aby na mě čekali, když bylo jasné, že tam budu delší dobu. Pánové se tedy vypravili dál, směrem k nekonečným pouštím. Musela to být naprostá nádhera. Velbloudi, nekonečně rozlehlý prostor a přitom náročný terén, který projíždět bylo velkou zábavou. Prostřed pouště. Tady se platí. A tady jsou výrobky na prodej. Podle zprostředkovaných dojmů, tato trasa opravdu není pro začátečníky, ale o to větší nádhera to je. Sem se opravdu musím jednoho dne vrátit, projet si to osobně. Tak do roka a do dne se tu uvidíme. No a jak to skončilo se mnou? Po týdnu v nemocnici jsem ji konečně mohl opustit a pokračoval do dobrodružství. Taxíkem jsem si dojel, vyzvednul bezpečně zaparkovaný jeep a mohl jsem vyrazit za zbytkem výpravy. Čekalo mě 500 kilometrů, nočních kilometrů. Jel jsem sám, noční Afrikou, ale konečně svobodný. Výprava tak neskončila. Pokračoval jsem, ale o tom až zase příště.